Jaký jsou hnedka aktuální pocity po zisku mistrovského titulu? Máme obrovskou radost. Celou sezónu jsme pro tohle pracovali a konečně to mít. Máme obrovskou radost. Jaký budou dneska oslavy? Jestli můžete nějak trošku popsat průběh? No, tak asi takovýhle. No, myslím si, že to bude dneska stát za to a tohle bylo asi minimum toho, co nás ještě čeká.